Dobrý den, vítám vás u sledování produktového videa zaměřeného na spotřebiče Electrolux. Na dnešním videu si představíme vestavnou parní troubu od značky Electrolux a konkrétně se jedná o model KVBAS212TVX. Parní trouba spadá do energetické třídy s označením A2+, její vnitřní objem je 43 litrů, uvnitř naleznete 3 úrovně pro pečení. Jak si můžete všimnout, trouba je menší na výšku, má pouhý 45 cm. Tato trouba spadá do tzv. Kompaktních spotřebičů, tudíž můžete k této troubě doladit například vakovací zásuvku, jako v našem případě, nebo ohřenou zásuvku. A vedle toho potom můžete mít klasickou velkou pečicí troubu, která je na výšku 60 cm. Dodávané příslušenství je následující. Uvnitř trouby naleznete teplotní sondu, dále gastronádoby, konkrétně perforovaný a neperforovaný pekáč na parní vaření, dále dva smaltované plechy, jeden mělký a jeden hluboký. A na poslední řadě taky nerezovou mřížku. Trouba je vybavená dotykovým TFT displejem. Po zapnutí se vám ukáže tato hlavní nabídka, kde vidíte základní tři programy, další nabídku, tlačítko pro zapnutí a ovládání teploty. Přes tyto tři tečky se dostanete do hlavní nabídky programů, kde naleznete například program na grill, turbo grill, dále klasický pečící horkovzdušný program, dále například horní spodní ohřev. Kdybychom šli dál, tak jelikož se jedná o parní troubu, tak naleznete i parní programy, například program regenerace a pak také vaření v páře, vysoká vlhkost a také nízká vlhkost. Kdybychom šli na druhou stranu, tak se dostanete do tzv. Specialit, a ve specialitách naleznete například zavařování, sušení, ohřev talířů a také rozmrazování, gratinované pokrmy a například nízkoteplotní pečení. Když bychom si vybrali konkrétní program horkovzdušný, to znamená třeba horký pravý vzduch, tak to potvrdíte. A přes tento symbol se prokliknete do teploty, kde si nastavujete konkrétní teplotu jednoduše posouváním od 30 stupňů až po maximální 230 stupňů. Stačí jenom potvrdit, zmáčknete tlačítko start a trouba se vám spustí. Když bychom si ještě ukázali některý z parních programů, si vybereme například vaření v páře a zde si volíte už jenom stupeň páry, máte zde na mož z výběru od 50 stupňů až po 100 stupňů. Za zmínku stojí funkce Steamify, která vám usnadní přípravu chutných pokrmů. Zadáte teplotu, jakou chcete pro přípravu jídla použít a trouba podle ní automaticky nastaví parní stupeň. Našlete symbol Steamify, našlete na teplotu a zvolíte si té nabídky stupeň a trouba ji za vás ostatní vybere. Vidíte, že zde máte na výběr pára pro parní přípravu, dále pára pro dušení, pára pro tupavou kůrku a také pára pro pečení. Stačí potom jenom potvrdit a trouba zbytek obstará za vás. Přes tento symbol se dostanete do další nabídky, kde bych zmínil určitě podporované vaření. Podporované vaření jsou takzvané automatické recepty, kde naleznete z nabídky maso a ryby, přílohy, pečení, slaných pokrmů, dezerty, moučníky a zelenina. Když si vyberete například maso, vybereme si třeba drůbež, tak vidíte, že zde je široká nabídka, kuře, kachna, husa, krůta. Vybereme si například kuře. Zde musíte specifikovat, jaký pokrm konkrétně budete péct, takže si vyberete, jestli budete péct celé kuře, půlku nebo třeba jenom nějaké části. A díky této specifikaci trouba za vás již vybere dobu pečení a
přesný program a vy se dále nemusíte o nic starat. Díky tomu, že Truba disponuje i pečící sondou, tak u některých programů vám nabídne i pest přes pečící sondu. Dále je zde nabídka čištění a zde máte na výběr čištění párou plus, odstraňování vodního kamene, proplachování a vyprázdnění zásobníku nebo sušení. Můžete si nastavit, jestli chcete, aby vás trouba upomínala a nebo si to budete dělat manuálně sami. elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.